Přátelé, pardon, já jsem dlouho neudělal takzvané Igorovo video. A tak mi prostě přijde, že vám udělat Igorovo video. A jsem teď na statku, přijel jsem a já mám tady kamaráda Kosáka. Nejdřív vám ukážu, jak on se mi tady v této nádržce vždycky jako koupe. Než uletí, tak já vám ukážu, jak normálně tamhle je úplně na špici ořechu a zpívá. A protože ta zvířata mají svou vlastní inteligenci, tak on samozřejmě zaznamenal, že jeho zpěv je zaznamenáván. A je ticho skoro, ale před chvilkou koncertoval. Vidíte ho tady? Tady je úplně tadyhle. Slyšíte to? To je taková krása. Padá soumrak. A já jsem udělal teďko strašně moc práce tady na zahradě. A já jsem totiž udělal krmítko. Asi po 8 nebo po 10 letech jsem konečně dal krmítko. Tady jo. Já jsem vůbec netušil, že tím přivolám obrovské množství ptáků, kteří tady na tom ořechu začnou bydlet a zpívat, ale i takový jako cizokrajní, takový nějaký dudkové a datlové. A takový jako podivný ptačiska tady jsou. A když už jsem to zapnul, tak vám ještě, přátelé, povím, že včera jsem celý den dělal tady na zahradě. A že jsem fakt jako si strašně máknul. A že jsem teďko ve dnech, kdy se ve mně pere touha a potřeba dělat videa, protože mám spoustu krásných ještě nezveřejněných videí, některá jsem anoncoval. No ale ono jako být u těch digitálních jedniček a nul a vlastně jako nevidět tady ty krásy, které teďko kvetou a takhle různě jako to rozbalujou, jo. Takže se vám přiznám, je prostě jako mě ta zahrada tak strašně moc láká. A včera, když jsem makal hrozně moc, ježišmarja, slyšíte ho? On tam furt je. Řekni to. Já ho zkusím najít, aby byl vidět. Jo, já ho vidím, ale vy ho asi neuvidíte. On je tady. Takže já jsem si včera pustil horkou vanu a pustil jsem si Santo Daime Maria Damião. Je jedna madrýňa brazilská. Pustil jsem si kůru, léčení. Ležel jsem v té vařící vaně, měl jsem ty, on zpívá, měl jsem ty bolavý záda. Tady mi kvete vystárie. Podívejte, ty hrozny. Ne hrozny hněvu, jako od Steinbecka, ale hrozny krásy, jako od vystárie. Prostě jsem byl v té vaně a najednou jsem měl tak strašně silnej ten věm, ten věm tý boží lásky. Dear
A chci vám říct, že to není pravda, že by nás ten stvořitel sem poslal bez nápovědy, bez možnosti jednotu a lásku vnímat. A že když prostě to srdce otevřeme, tak máme obrovské množství nápovědy. A že můžete jakoby záchvěv, zákmit lásky vnímat jako v písni, v básni, v tomhle videu, v tomhle západu slunce. Já jsem to trefil. Teď přesně zapadá slunce. Na konci světa, tady na konci zahrady. Můžeme to vnímat v uměleckém díle. Můžeme to vnímat ve vlastním tlukotu srdce, v pocitu. A chtěl bych vám všem dodat v téhletý nejednoduchý době, hele, kámo, jde. A chtěl bych vám, přátelé, v téhletý době prostě dodat optimismus, pozitivitu. Protože já ji mám. Vy to víte, že mě trošku semlelo. To je kalina. Ona se ještě dobarví a ty kvete. Pořád něco kvete v tom životě a na zahradě. A zahrada je obraz života. Něco umírá, něco roste, něco kvete, něco zašlo. Slunce zašlo. To je ale zajímavý okamžik. Protože za chvilku takhle půjde opona noci a bytosti temnoty začnou takhle přebírat vládu nad krajinou, nad přírodou. A je to skutečně, jako kdyby, když v divadle končí představení děj, tak ten oponář jako zatáhne oponu. A stejně tak, jako jsou, já pak se vrátím ještě k té naději, a stejně tak, jako jsou v přírodě bytosti a jsem už prozradil poentu, stejně jako jsou v přírodě zvířata denní a zvířata noční, lovci denní a pak v noci to vyráží a hledá to jako ty dobroty, tak přátelé, úplně stejně je to v tom duchovním světě, protože ve skutečnosti hmotný svět, stvořený svět, hmatatelný svět, svět přírody, svět zvířat a svět lidí je odmocněnou nápodobou duchovního světa, protlačeninou duchovních principů v manifestaci jakoby hmoty pro ty, kteří to potřebují zažít ve hmotě. A stejně tak vlastně proto ty energetické a duchovní bytosti začnou přebírat jakoby tu vládu nad krajinou. Já to tady na tomhle místě, to pozoruju. Někteří už to víte, já tomu říkám na konci světa. A já si tady takhle vždycky jako sednu. Takhle tady jako někdy si tady dám pivko, když mám fakt jako odmakáno. A koukám. A tady vlastně záměrně nemám plot. Takže tadyhle jakoby je das i ze zahrada. A takhle to plynule přechází. Tady je, bylo to pole, teď je to louka. Říkejte, já to musím nějak... Jo. A tady vlastně už jakoby je širá krajina. Jo, tady vlastně, tady jako vidíte, ten konec toho lidsky obývaného prostoru. A tady je vlastně už ten neřízený prostor. A já tady někdy, už to šimrá, tak já tady někdy vídám bílou pani, ale ne takovou tu hradní, ale jako přírodní bílou pani a ona chodí s malou holčičkou za ruku, jako duchovní pani. A ona je velmi jemná, je éterická, je mlhavá, ale když jako zapnu, tak ji vidím. A ty bytosti nás učí pokoru a vědomí harmonie s matkou přírodou. A připomínají nám, že tady nejsme sami.
lidský zvířata, který se chtějí všeho zmocnit a použít to. To je kalina. A přátelé, vlastně tohleto je v delší době od toho zářezu, jako moje první video, kdy jsem se rozhodl, že vám ho pošlu do světa. Protože dneska mi volal velmi dobrý člověk. Jmenuje se Marek, dělá hovory, někdy je na polštáři, někdy i půvabná Dominika. Říkal, Igore, viděl jsem ta videa s těma lékařkama a poslyšel jsem z toho jako takový trošku vyděšený, to opravdu po tom očkování, jako se můžou ty neočkovaný něčím nakazit. A já jsem říkal, to neříkáš ty, Marku, a promiň, Marečku, že to říkám, ale já to používám jako příklad. Říkal jsem, teď ty to všechno víš. Přátelé, teď je to všechno obrovská lekce, kdy to božské vědomí, hraje tu božskou lílu, tu hru, tu máju, tu iluzi a hraje ji samu se sebou. A každý z nás si může vybrat západ, který předznamená východ. A každý z nás si může vybrat jestli tam má identifikaci, zlobu, pochopení. Je to těžká doba. Oni nám okrajují svobody. A duchovní pohled je ten, že svoboda je stejný kosmický princip jako třeba láska. Svobodná volba je dána do vínku člověku, protože tím má šanci měnit svou karmu a stavět se proti osobnostním danostem. A to oni nám teď berou. Takže přátelé, ať se děje cokoliv, nemá smysl se zlobit, vztekat, i když já se někdy vztekám, ale smysl má pozorovat to s láskou. A když vás bude někdo napadat, řeknete, moment, jsme ještě formálně v demokracii, změnil to někdo? Máme ještě pluralitní názory? Dobře, bratře, naočkuj se. Dobře, bratře, věř pandemii. Dobře, sestro, strachuj se. Ale já, Igor, a ty si tam dodej, bratře a sestřičko, své jméno, já tu hru hrát nebudu. Prosím tě, ty nech mě a já nechám tebe. To je v pořádku. Chápu, že jsi asi byl tvarován jinými životními zkušenostmi. Máš jiné rodinné zázemí, jiné pracovní zkušenosti. V pořádku. Ale já, anebo moje duše, mé vědomí a moje současná osobnost nechce prodat kus své svobody za zdánlivé výhody, které mi patří. Oni mi nemůžou vzít něco, co mi patří. To znamená svobodu dýchání, svobodu cestování, svobodu pohybu a svobodu názoru. Rozumíte tomu, přátelé? Takže prosím vás, když vás někdo napadne, tak buďte úplně v klidu a usmívejte se a řekněte, bratře, sestro, v pořádku, to je tvůj názor a já mám jiný názor. Ale přece se můžeme mít rádi. Ale jestli ty začínáš nenávidět, bratře, sestro, kvůli tomu, že já mám odlišný názor, problém není na mé straně. Protože, pokud se domnívám, žijeme stále ještě ve svobodné společnosti. A chtěl bych vám, přátelé, říct, že v tom roce 89 šlo právě o tohle. Že tehdy jsme zvonili klíčema právě proto, aby jsme mohli říkat svobodně, co si myslíme. Abychom mohli tu pravdu hledat v pluralitě názorů, politických strán a v jakémsi tříbení a cizelování. A to je to, co nám teďko berou. Přátelé, mně se teďko podařilo říct, co mám na srdci. Není náhodou, že vám to říkám na zahradě, kde čerpám obrovskou sílu, obrovskou radost. A chtěl bych vám všem připomenout, že ta příroda nám ukazuje růst,
svobodu, nepotlačitelnost. Vždyť víte, co umí kopřiva nebo trávník, když je necháte 14 dnů nebo měsíc. A to je svoboda. To je svoboda přírody. A stejnou svobodu máme od stvořitele zakotvenou v sobě. Tahle svoboda, přátelé, je nutnou a nedílnou součástí našeho lidského růstu. Neprodávejte jí za covid pasy. Za komančů se říkalo vstup do strany. Tvoje dítě půjde na vejšku. A teď ti říkají, kurva, do prdele, máš jako test? Máš jako očkování, máš protilátky? Tak můžeš do bazénu, můžeš do sauny, můžeš do Chorvatska. S božím požehnáním do prdele s tím. Přátelé, v lásce, ve svobodě, v pevnosti, v intuici. Das ist život, das ist Leben. To je láska. Láska k podstatě a k principu. K principu svobody. K principu skutečného hledání. Protože to hledání, to je něco jako magnet. To je taková frekvence, taková vibrace zvláštní, kterou jako již potřebou nadání jsme Bohem samotným. A tohle jako tady, jak když přijdeme do toho člověka, ono to není legrace. A oni to vědí nahoře. Tak nám, přátelé milí, dali tenhle ten kompas. A ten kompas obsahuje potřebu lásky, nutnost svobody a hryzavou touhu duchovního poznání. Přátelé, tohle je Igor, teďko tady k večeru na posekaný louce a to je můj vzkaz pro vás, pro všechny, pro nás, pro všechny, kteří žijeme tuhletu zvláštní dobu. Zůstaňme v lásce, zůstaňme ve svobodě, zůstaňme v božím požehnání, protože co jiného nám to přináší. Přátelé, to je všechno. Tak děkuju. Das ist Igor. Das ist slunce. Das ist louka. Možná přijde bílá paní s holčičkou. Jednou mi říkali, kde tady mám udělat vodu. To bylo krásné.